boty Alfa model Munro. Toto jsou každodenní boty. Design je vhodný do kanceláře, města i na treky, hory, lesy. Jsou vhodné do českých hor, ale i do Tatér, do Alp, pro ty, kdo nemají rádi vysoké boty. Vyrobené z vysoce kvalitní kůže, nepromokavé, s membránou Gore-Tex Comfort. Jsou to velice lehké, nízké boty bez podpory kotníků. Podrážka Vibram. Přizpůsobí se noze, jsou dostatečně široké, perfektní i do kanceláře a rychlý přesun do outdooru. Ideální i jako pracovní bota pro častý pohyb mezi interiérem a exteriérem. Alfa Munro jsou pohodlné kožené boty vhodné na lehký outdoor i na každodenní nošení. Mají dokonce i certifikaci pracovní obuvi. Pohodlné, vhodné i ke kalhotu. Boty Alfa spojují osvědčenou tradici a moderní inovativní technologii.